Czechia today. He led them with 4 points. Here's a great chance right off the bat. They score! Václav Nestrasil! Dříve, než se pustíte do poslechu rozhovoru, mám na vás jednu velkou prosbu já. Pokud vás podcast Hokejová máma baví a dává vám smysl, budu moc ráda, když mě podpoříte v anketě Podcast roku. Hlasování zabere jen malou chvilku a pro mě je to velká podpora na cestě dál. Nečekám medaily, ale ráda bych dostala hokejovou mámu dál, aby moje rozhovory pomáhaly i tam, kde mě ještě neznají. Odkaz najdete v popisku epizody, nebo stačí kliknout na www.podcastroku.cz a hlasovat. Hlasovat můžete do 5. června. Moc vám děkuju. Ahoj, zdraví vás hokejová máma. Z dnešního rozhovoru mám velkou radost. Na jeho začátku totiž stála zpráva od jedné hokejové mámy. Napsala mi s prosbou o radu. Máme v klubu výjimečného trenéra. Bojíme se, že o něj přijdeme. Nevíme, co máme dělat. Asi tušíte, že většinou dostávám zprávy opačné, že trenér nestojí za nic. A tak jsem se za oním trenérem vydala. Chtěla jsem totiž zjistit, kdo je trenér, za kterého jsou rodiče ochotni bojovat. A ocitla jsem se v Třemošné u Plzně u Martina Výborného, bývalého profesionálního hokejisty, dnes hokejového táty a hlavně trenéra malých hokejistů. Tenhle díl je pro všechny, kdo věří, že dobrý trenér může ovlivnit život dítěte víc, než si myslíme a že stojí za to o takové trenéry pečovat. Díky hokejová mámo, že jste mi napsala. Ahoj Martine, my jsme začali tykat, ale neznáme se. Já jsem Martina poznala tak, Martin Výborný, já určitě dám nějaký předmluvený slovo. Ale já jsem Martina poznala tak, že mi napsala jedna maminka, že mají úžasného trenéra a že u sebe v klubu a že o něj mají přijít a že ona chce poradit ode mě jako od hokejový mámy. Asi si říkala, že možná vím všechno, ale opravdu nevím. Jak za něj bojovat, za toho trenéra a co udělá pro to, aby oni nepřišli, že je úplně úžasný a umí to s dětma a podobně. A mě ta zpráva tak strašně zaujala, by těch zpráv dostávám hodně, tak tahle byla taková, bych řekla, skoro poprvé, nemůžu říct úplně poprvé, ale taková, že jako rodič bojuje za trenéra, což většinou dostávám zprávy, že mají hroznýho trenéra v klubu, co máme dělat, trenéři jsou špatní a tak. A tahle byla tak krásně napsaná, já jsem si říkala, tak to já jdu zjistit, co to je za trenéra. Protože jestli máma chce poradit, že chtějí za tebe bojovat, tak to jako velký. Takže relativně rychle jsme se domluvili, protože Martin Výborný trénuje v Třemošní, což nemám tak daleko. A řekla jsem si, jo, vyrazím, protože moje vize byla, že budu mluvit s trenéry a spíš mě lákají ty trenéři v těch menších klubech, protože já si uvědomuji, že já jsem měli jsme všechny kluky na Slávii, potom chvíli na Spartě a že já vlastně znám to prostředí těch velkých klubů a do těch malých jsme jezdili dávat ty góly. A umím si představit, že to prostředí v tom malém klubu je úplně jiný než v tom velkém, kde za prvý jsou peníze, je tam větší ten širší ten personál a podobně. Takže jsem moc ráda, že jsi byl pro tento rozhovor, že jsem mohla přijet a že si můžeme popovídat o tom, že ty nejen, že máš docela bohatou hráčskou kariéru a celý život si ten hokej hrál, což je taky zajímavá kombinace, kdy já často v podcastech říkám, že ne každý hráč může být dobrý trenér, takže je to taky taková otázka jako balancu, jak se z hráčů stávají posléze trenéři. A potom seš i táta 13letýho kluka, který hraje za 8. třídu v Plzni, teda ve velkém klubu a ty trénuješ v Třemošní, ale prošel si samozřejmě taky nějakou cestu. A ještě holky, super. Takže půjdeme nějak postupně, ale říkám, chci na začátek vyzvihnout, jak jsme se k sobě dostali a jak já jsem se dneska objevila v Třemošní. Já jsem ráda, že jsi do toho šel, protože ne každý by možná byl ochoten prostě mluvit na mikrofon. A pojďme teda na to, Martine. Mě by zajímalo, kdy ty
jsi začal vůbec trénovat, kdy jsi se rozhodl po ukončení hráčské kariéry, že se z tebe stane trenér. A ještě by mě zajímalo, co jsi pro to jako musel udělat, protože já hodně jako mentoruji někdy v těch rozhovorech a zrovna jsem se teď uvědomila u jednoho, že jsem si říkala, ty vlastně vůbec nevíš, jakou cestou ti trenéři procházejí, kde se musí proškolit, jak získat tu licenci, ale říkám, no oni se z těch hráčů stávají trenéři a nic moc jako proto nemusí, což není asi úplně fér. Tak pojď opravit moje slova z předchozích dílů. Jak jsem se dostal k trénování? No, paradoxně skončil jsem z hokeje někdy, mám, že to byla sezona 2012-2013 a už doma jsem říkal, že nikdy nebudu chtít být trenér. Fakticky já jsem říkal, vrátím se dětem, budu se věnovat dětem, že byli malí, když se dám chvilku pauzu od toho hokeje. Říkal jsem si, co budu dělat, tak jsme s tátou zkusili nějak, že bychom začali podnikat, ale tam jsem říkal, že ne, že tam tudy cesta nevede. No a začal mi malinkej hrát hokej, nebo už byl ve věku 3-4 roky. A jedna maminka, když to řeknu, v létě mě kontaktovala, jestli bych jí nepomohl pro děti udělat kemp. Tak jsem říkal, že jo, že kluci hráli už byli starší, že jim to pomůžu nějak udělat. No a na to téma jako udělal jsem kemp z voleje, no a tam jsem se nějak jakoby chytil k těm dětem. Že tě to bavilo? Že mi to prostě bavilo. No, člověk se tam jenom našel, ale to bylo nějak podle mě až po 3 letech, když jsem skončil s hokejem. Furt jsem se udržoval, chodil jsem na hokeje, ale nechtěl jsem nějak, říkal jsem si, že trenéra nechci dělat. Jo? Jaký je ten krok, který musí, teda ten bývalý hráč, což je super, že má jako velké zkušenosti, ale být trenér a hráč je určitě něco jiného. Předpokládám, že mi to potvrdíš. Jaký kroky musíš udělat, aby jsi se stal tím trenérem? Vzdělávat se. Nejdřív dostat nějakou asi lásku k tomu, nebo si říct, jo, budu teda trenérem, ne ze zoufalství, ale z toho, že to člověk chce dělat. No a pak jako vzdělávat, no. Udělal jsem si 1 licenci, udělal jsem si 2. licenci. A ty se dělají pod svazem. Lední hokej. Musíš získat i, předpokládám, nějakou licenci. Mělo by to tak být, aby si mohl trénovat. Takhle, pokud hráč, já mám za to, že tam je nějaké 250 startů v nejvyšších soutěžích, tak dostáváš automaticky licenci C, což je pro děti, mládež. Takže někdy fakt stačí být hráč. Ano. To je zajímavé. Tohle je fakt jako takhle za mě to takhle bylo. Teď já nevím, jak to je teďko, já si myslím, že už teďko i člověk by měl být přítomen aspoň na nějakém tomu školení C licence, což je nějaký víkend. No ale pak, jako jsem říkal, to kdybych náhodou mě to bavilo a chtěl bych dělat dorost na nějaké věci, tak jsem si udělal Bčko, ale táhlo mě to furt spíš k těm dětem, tam jsem se viděl já víc. No. Takže, jestli to dobře chápu, v podstatě tě k tomu dostal hlavně ten tvůj syn, kde si viděl, že to má rád, že asi teda to vypadá, že na ty brusle se postaví a lákalo tě se kolem mě jako pohybovat, dělat to dobře a pak tě oslovili a tak nějak to začala ta tvoje. Příjemný s užitečným. No. Jsem říkal, jsem rodinný typ, takže jsem říkal, hele, budu u malýho nebo i v tom prostředí, co mám rád. Jeho to začalo hnedka bavit, i když taky byly výkyvy v začátku, ale říkal jsem si, proč ne, jo, jak je to nějaký životní styl, ten hokej mám rád do dneška, dělal jsem ho furt, tak člověk se tam jakoby našel postupem času, to řeknu. Nebylo to hned. Zkusme si teda povědět, říká, že jsi se snažil hodně vzdělávat, dohledávat vlastně informace k tomu, jak to dělat dobře. Já se budu ptát, to si řekne možná až úplně potom na konci, kde teda asi nejvíc čerpáš. Ale zkusme se podívat na nějaký jednotlivý fáze vývoje dětí, toho tréninku, což můžeš klidně vycházet z toho, jak jsi to vnímal u toho svého kluka, nebo jak to dneska ty vnímáš jako trenér tady v Třemošní. Co by měl třeba dětel dělat s dětmi, který jsou úplně jakoby malí, od té přípravky až třeba do nějaké kategorie těch 3. tříd. Já k tomu jenom vložím, já jsem byla nedávno na Spartě se podívat na náboru, protože jsem byla s malou Poláškovou pomoct a já jsem byla jako úplně udivená, jak tam ty malinký děti mají trenéra, pánovi asi 85, teď bohužel nevím jméno, je to taková legenda. A to, jak ten trénink vlastně vedl, já jsem byla úplně nadšená. Jako to bylo tak nabitý energií a takovou jako láskou. A říká, jo, takhle si to jako já umím představit. Jaký je tvůj názor na práci s dětma, na trénování, co by měli dělat vlastně, když jsou takhle malí řádově do té 3. třídy? Hrát si. Emoce. Já to řeknu, pro mě to je jednoduchý, protože jsem sám dítě v některých věcech a i pro nás, jako když to vezmu na ten malý klub, je nejdůležitější
ta základna nebo ten nábor. Když se teď podíváš tady z okna, tak vidíme školky. A i já chodím na ty školky, když přijdou ty 5letý, zavazuješ jim prostě sotva toho hrazdičky, tak s nimi na ty 2 hodiny třeba chodím týdně. Jsou strašně roztomilí. Jo, a tam jako i ten nábor si tam jakoby pomyslně vyhlídneme, si ty děti mají nějaké 10 lekcí, jo, pak je ten podělá hokej, máme tady samozřejmě 2krát týdně i nábor, kde se můžou děti chodit, ale nejvíc dětí si myslím, nám přijde takhle z toho, že si je chytneme v těch školkách, v těch malinkých. Jo, a tam říkám, co se dá dělat s těma dětma. Sotva to chodí, sotva to leze a tam prostě hodinu je udržet v té pozornosti, tak hrama. Jo, tam člověk tam dá i ten drill, jak se tomu říká, ale musí to být nějakou zábavnou formou a myslím si, že ty děti za těch 10 lekcí se tam vždycky 1, 2 vytáhneme. To mi přijde vlastně dobrý. Takže, a je to tak, že vás školky třeba kontaktují a chtějí to bruslení pro děti, nebo vy jako klub aktivně oslovujete třeba ty školky nebo základní školy s tím, že mají tady možnost nějakých ledů. Jak to funguje, tušíš to? No úplně přesně ne, ale vím, že jsme vždycky v nějakém období objíždíme ty školky s nějakýma letáčkama, nabízíme jim tu možnost. Nicméně vím, že už ty školky se ozývají sami, protože už to tady děláme nějaký pátek, tak už celou to zimní období máme vlastně ty dopolední hodiny zaplněný školkama tady. Já to mi přijde úplně super, když se vlastně odchytáš některé ty děti a vidíš, že se to dítě baví nebo ne. Takže ty si myslíš, že když jsou ty děti takhle malinký, tak ideálně naučit je mít rád ten hokej, ukázat jim ty hezké stránky toho sportu, naučit je busy hrát si s nima, aby to pro ně bylo zábavný a ono se tam z toho vyselektuje, kdo to bude mít rád nebo ne. Pak dostanou šanci to zkusit, tak zase dostanou nějaký prostor i zadarmo, jestli v tom kolektivu jsou pro to nebo nejsou, pak tím půjčíme výstroj a postupně jakoby začlenujeme nebo adaptujeme do toho hokejového prostředí. Čili to je školky, pak máme vlastně první třídu, druhou, jak to má být, asi říkám přesně, tohle to neznám, ale ty tréninky potom fungují, aby to měli děti rádi, no, všechno. Já jsem proto, i aby dostali nějaký ten drill v nějakým pohodový, ale hodně se s nima hrát, smát se s nima. Ten trenér musí být součástí toho dění s těma dětma. No. Ale kolik máte trenérů tady pro ty malinký věkové kategorie? Málo. Ne, jako jestli jsi na ledě, kolik máš dětí v tom malém klubu a kolik máš na ledě trenérů k tomu počtu? Odhadem. Přesně nemám, protože já teď trénuju 4. třídu, ale když jdu s těma menšíma, taky mých máme třeba 40 na ledě. Tolik máte No, dětí, někdy jo. Tak oni jsou spojení, jsou to třeba 1., 2. třída jsou spojení. Tak samozřejmě ono i těch ledů je málo, jak musíme ty kategorie sem dát, tak se ty tréninky nějak tomu uspůsobujou. 5, 6 trenérů, 7, snažíme se co nejvíc taky. Ale taky to nejde pokaždé, že to dělají jakoby třeba rodičové nebo akademici, tam nám chodí pomáhat. Ta absolvenost někdy je, tak já jsem dokázal udělat trénink pro 20 dětí sám. A je to teda vyčerpávající, ale dá se to. Není to furt, ale dá se to udělat. A zapojujete někdy i třeba ty starší hráče? Chodí nám někdy. Pomáhat. Ne pokaždý, ale snaží se, nebo občas jim řekneme, pojď nám pomoct, ale není to častý ještě. Tohle podle mě je to specifikum toho malého klubu, ne? Že, nebo myslíš si, že jsou ty problémy, protože máš i zkušenosti z větších klubů. Ty jsi trénoval kde předtím, než jsi šel do Třemošní? Chvilku začínal jsem v Plzni, ale ne jako trenér, jako rodič, protože na ty základně, když jsem tam dal malýho, tak takový nepsaný pravidlo, že když ten rodič umí hrát hokej nebo hrát, tak tam chodí s nimi pomáhat. A pak jsem byl na Volves. Jo, u Jonáka. Jo. Takže Plzeňáci. Tak to jsou jeden jako velkoklub v podstatě Plzeň, když to řeknu dobře. Ten Petr Jonák to má zase, to je v podstatě spíš taková privátní organizace, bych řekla. Takže to je asi úplně, to se asi nedá úplně srovnávat. Protože jako tuším, nebo myslím si, že v těch menších klubech může být právě problém s tím, že nemáš tu pevnou trenérskou základnu. Je málo trenérů. Fakt je málo a hlavně se jakoby moc točí, jo? Protože ne každý se toho chytne, tak to má nějakou formu třeba brigády, nebo ty akademici, co jsou tady, nebo tyhle ty študáci, a pak se vydávají jinou cestou. No.
Kdo jsou to mě nějaké napadlo se tak, kdo jsou ti trenéři, jakoby rekrutujou se hodně z těch bejvalých hráčů, nebo máš třeba znáš případ, jak říkáš, pomáhají rodiče, to hodně bejvá u těch malých klubů, teda u těch malých věkových kategoriích, to je úplně jedno, v jakém klubu, zažili jsme to i na Slávii, možná to bývalo i na Spartě, že třeba některý tatínkové pomáhali, ale stalo se ti třeba někdy, že by byl rekrutovaný jako z rodiče trenér ve finále? To je úplně mimo asi. No. Jo. Jako vedoucí, že chodí pomáhat, no jo, ale já bych to ani nechtěl. Hele, jaký je tvůj názor na to, když trenéři trénují svoje vlastní děti? To je otázka. Bude koukat malé nebo poslouchat. No, jak to poslouchá. Hele, je to špatně i dobře. Řekni mi svůj názor, já samozřejmě mám bohatý zkušenosti s tím. V tom začátku si myslím, že to vůbec není špatný, protože to dítě poslouchá svého rodiče, pokud má nějaký základ, tak ho víc vnímá. Potom v nějaký etapě toho života je lepší, ať se od něho odpoutají, ale myslím si, že zase až zestárne, nebo až bude v nějakém věku, tak zase klidně může vrátit. Takhle bych to vnímal já, jako říkám, je to pouze můj názor, ale v tom mládí vůbec to není na škodu, ba naopak. Jako. Člověk mu dá tu lásku, jestli to je bývalý hráč hokejista, tak to vnímá. Musí si samozřejmě uvědomit, že ho nesmí moc tlačit, ale to dítě jde za tím otcem, ale pak je lepší se odstřihnout a zjistit, jestli to fakt dělá to dítě z lásky, nebo kvůli tomu rodiči. Že když tam jsem s ním taky přestál, odstřihl jsem se a člověk na něm viděl, že to má rád, že tam chodí a spíš za mnou přišel a tati táme to a tady to zajímal se o to, tak jsem jakoby byl spokojený v tomhle, v té složce emoční. Jako. To je pravda, že mnohdy u těch malých dětí nepoznáš, že se to dělá kvůli tomu, že to chce máma nebo táta. A jako když jsi trenér samozřejmě. A nebo jestli to šlo jakoby z nich, jestli to dělají protože jako, co se budeme povídat, ten rodič přivede to dítě na ten stadion, takže no to nejde jako říct, že dítě ti doma najednou od televize řekne, hele tatínku, já chci hrát hokej, že jo. A vlastně tvůj syn tě neviděl hrát hokej jako už tu tvoji kariéru, jestli si to dobře profesionálně ne, ale donutil mě, jak ještě jsem naskočil tady za Třemošnou, jako na starý kolena, že mě viděli a jsme se tlebili teda hrozně, ten mi dával kapky. Vracel mi to, co jsem mu říkal já, jo, jako, že jsem přísnější, nebo jsem k němu takový kritik, ale myslím si, že už to bude s nadhledem. Tu přísnost, který k němu furt dále mám, tu upřímnost, tak mi vracel. Jo, tati, teď byl hrozné, podívej, si tamhle to komentoval, ale jako zasmáli jsme se tomu. Podle mě už to začal vnímat tak, že ta kritika je oprávněná, že ho má posouvat dopředu. Takhle to vedu k němu, jo, takže ano, jsem dětem upřímnej, i těm svým, říkám jim pravdu, ale snažím se s nima potom dál o tom mluvit, že to má posunout, a ne utlumit dolů, takže to sebevědomím zase do toho nalaju. Ty nemáš syna tady v klubu, ale když se na to narazil, vnímáš, že mluvíš třeba trošku jinak tomu svýmu vlastnímu dítěti a trošku jinak těm dětem na ledě, kde tam vlastně není ta emoční vazba, takže ty věci dokážeš vidět možná i s jiným úhlem pohledu? Já si myslím, že ne. Já vstoupím na ten led a vypnu. Zatemněno a prostě jdu ke každému stejně. Jo, trošičku samozřejmě u těch dětí tam vidíte, že na to ne, někteří, že nemají, ale že jsou fakt třeba pomalejší opožení, ale jsem ke každému stejně, on mi říká, že nejsem přísný, ale já si myslím, že jo, prostě vytknu to, ale ne v tom, že bych ho chtěl ponížit, to dítě, ba naopak, pojď, hele, chyba, znova, uděláš to, dodáváte mu tu sílu, ale jako, já nevím, já si myslím, že se dětem nemá lhát. Tak udělal chybu, no udělal se, no, tak ale pojď dál, takhle to vnímám já, čili jsem ke všem dětem stejný, si myslím. Trošičku ty rozdíly můžou být, to zase neříkám, aby když mě budou poslouchat rodiče nějaký, ale snažím se k ním být všem stejný. Prostě ta spravedlnost tam je. Martin, ty jsi říkal, že trénuješ 4. třídu. Ještě jste na malý ploše nebo už na velký? Už to střídám. Už to střídáš, že ta 4. je podle mě ten předěl a od 5. se chodívalo na velký. Ale přece ne, už mám ty kluky velký, takže já to neumím říct, jak je to dneska. Kolik máš hráčů dneska, nebo s kolika dětma ty ve 4. třídě v tom pro mě malým klubu, protože ty tady máš prostě konkurenci, ty tady máš hned za rohem Plzeň, máš tady Volves. S kolika dětmi ty pracuješ v ročníku? Mám teď tam nějakých 17 dětí. Jo. A když hrajete zápasy, hrajete na 3 lajny? Všichni, co hrajou.
všichni, co má, se kterýma trénuješ, tak všichni dostávají prostor. Hele, nehrálo se na to malý 3x3? Hrálo. Takže hrajete 3x3. Takže jsem měl Ačko, Bčko, ale to, že tam jsem neměl nikdy problém. A teď, když hrám jako na velký, už se snažím hrát s nima, na velký se domlouvám s nima, tak se pokouším hrát se všema. Ale to musí být strašně hezký. Už potom si pamatuju, když ty děti už měly možnost jít na velkou ledovou plochu, tak byli hrozně šťastní, že už jsou ty velký hokejisti. Taky to tam vnímáš? Je. To je, trenér budeme hrát, tak já jim připravím minihokej a co jo, tak jsem říká, jdeme zahraju si s nimi, jenom jako říkám, tak dáme minihokej, pojďte, ne, ale dáme potom třeba na velký. Mají to radši, že jo, chtějí se připravit dospěle. Ale má to svý pro i proti, já říkám, i na tom malém prostoru se musí hrát, i na tom velkém. Ale my si pamatuju, že jsme sem jezdili s tím nejmladším, byly tady takový nějaký turné, taky 3x3. My jsme to potom zavedli u nás a brali jsme si ty šikovní kluky v Praze, jsme stahovali z těch klubů okolo a dělali jsme v Říčanech hokej 3x3. Úplně to kluci milovali. Jako. Ale to už samozřejmě byli ve věku, kdy hráli velký hokej a už to byla nějaká asi 7., 8. třída, mám tuším, že jsme to dělali. A pamatuju si, že to začalo podle mě tady v Třemošní na nějakém turnaji. To si nevím, ale když se takhle o tom bavíme, tak prostě a třeba v 5. třídě jsem chtěl udělat taky turnaj, ale minihokej pro takhle starší děti. Ale setkal jsem se s tím odporem těch rodičů, to už nebudeme, už na malý prostor nebudeme chodit. A přitom to je pecka. Geniální, to bylo geniální. Dokonce dneska máme Vášu v USHL, teda v nejvyšší americký juniorský soutěži. A teďkon měli takovýhle trénink, já to sleduju hodně na sítích, kdy i tady ty veliký prostě kluci, kterým je 17 až 20, tak hráli normálně hokej 3x3 a to šlo úplně geniální. A vzpomněla jsem, říkám, hele, ten má trénink prostě z Říčan, kdy jsme tam mastili a ty kluci to milovali a strašně se zlepšovali. V té vyšší věkové kategorii, fakt to neříkám pravidelně, ale fakt to mělo něco do sebe a my na to hodně rádi vzpomínáme a vím, že to potom od nás kopírovali i ty menší věkové kategorie. No. Možná, že se nad tím zamyslím, že občas takhle ty turné podánem, že to udělám, ale jako bojím se toho, že ta obsazenost nebude, protože ty rodiče furt nechtějí vracet. Ale říkám, jsme se o tom bavili s klukama, co tady mám partu z kluků jako dospělých, co ještě hrajou hokej, tak co máme nejradši my dospělí? Bago. A to je na malém prostoru, že jo? No. Takže když je možnost v létě, tak prostě my nechceme hrát na celé hřiště, tam lítám, my si to prostě dáme na tom malém prostoru a tam to mydlíme a máme největší radost toho. A myslím si, že to takhle má být furt. Jo, já to chápu těch malých, kteří se těší na to velký, to, co máš zrovna ty teď tu 4. třídu. Tak je jasný, že oni si pak říkají, že jsou ty velký kluci. Ale jednou za čas nám nějaký zápas na malým vrátit je zpátky, tak proč ne? Jako? Jo, my jsme to fakt milovali, za sebe to doporučuji. Hele, tak jdeme dál, jak vést starší žáky, 4. až 7. třída. Můžeš se ubránit, teď to o tom už trošku jako mluvíš, příkazovému tréninku. Jak dětem je jako těžký nechat kluky, aby dělali chyby, protože oni se z těch chyb jako učej. Ale ty přece jenom zase s nima musíš nějakým způsobem pracovat. Třeba Luděk Bukač, když jsem s ním dělala rozhovor, tak říkal, nechte ty kluky hrát, já jim nechci, jako nemluvte jim tolik do hlavy, aby vlastně si podporoval tu kreativitu. Jak ty se na to díváš? Já s tím souhlasím. Já říkám, před chvilkou jsem říkal, ano, vytknout chybu, ale nechat jim je furt dělat. To dítě musí chybovat. Chybama se člověk učí, jak se říká. Tak furt, a když to udělá po 10, říkám, no, podívej se. Furt to samý je, udělal si chybu, udělej to jinak, zkus to. A potom je na mě, že říkám, ukázat jim to, jak by to mohli udělat. Pro někoho je to příkaz, pro někoho je to systém, říkám, je to jenom nějaký návod. Nechávat jim tu volnost, i ty chyby, ať dělají, ale podívej se. Ale já si myslím, že spousta dětí chybu pozná samo, že to udělalo. Už jde na střídačku a kroutí hlavou a už se mu přiznává k tomu, že jo. Proč je to hezký, jo. Jak říkám, já jsem zastánce a ty děti naopak ty chyby vytvářejí. Tím se učí a tím se posouvají oni sami dál a tím se i ta osobnost toho člověka tvoří. Jakmile se začne bát a začne cokoliv dělat, tak se vytratí ta kreativita, vytratí se možná i ta láska k tomu sportu, protože se bojí, oni to chtějí furt hrát. Jim je jedna chyba, no.
Tam jsou děti, proto dělají chyby ty junioři. Musí, furt všichni dělají chyby. Díváme na ty zápasy, říkám, Ježiš, a pak si uvědomuje, že ale oni zase třeba v té Americe dneska ty 17letý vidějí jako ty malí děti, který jsou tam na začátku a který jsou teprve ve vývoji, před nima nějaký jako velký prostor. A vlastně tak, jak my se tady díváme na ty malý kluky, že jo? My to máme tak postavený, že my, když jsi dorost juniorka, tak máš jako pocit, že už seš ten velký hokejista, ne, ty jsi na úplném začátku, kdy je člověk připravený na dospělý hokej, že jo. Martine, jak je těžký z pozice trenéra jako upřednostnit právě tu práci s chybou u těch dětí, ten rozvoj individuální těch hráčů před výsledkama, protože mi neříkej, že ti není jako trenérovi jedno, když třeba prohráváte. Není mi to jedno, no. Ale co nedělá. Člověk se fakt musí jako kontrolovat, jo, ale to je takový, co je špatně, co je dobře, jo. Takže zase, když žiju s tím týmem a chci vyhrát, tak je tam člověk burcuje a pojďte, ale vždycky to je, tak se to musí v té kabině, když se jde po tréninku, tak se jim musí třeba pochválit, aby odcházeli šťastní domů. Takže taky chci vyhrávat, taky tam občas na ně houknu, taky se nechám svíst tím dějem, ale snažím se být furt jakoby nad věcí. No, tak jsme prohráli, to vás má motivovat dopředu. No, teď máte nějaký, musíš chodit víc na ty tréninky. Teď jsem ti to říkal, pojď, zkusíme to. Je to prostě složitý mechanismus, je to o tom osobnosti toho trenéra, jak na to kouká, jak se, nechci říct, že vzdělává, ale jak je sám osobnost toho člověka. Jako, taky chci vyhrávat, no ale tak jsem realista, že jo? Tak člověk pozná, že hrem proti lepšímu. Hele, a není to tak třeba, že jsou trenéři hodnocený proto, a to fakt nevím, já se ptám, hodnocený podle výsledku, podle toho, jak jeho ten tým vyhrává nebo ne. A neměli by být spíš hodnocený podle toho, jestli se jim podařilo potom třeba do seniorského hokeje vychovat dobrýho hráče, protože to, že je někdo naspídovaný v 5., 8. v dorostu, v juniorce třídě, neznamená, že bude úspěšný v dospělém hokeji. Že to je o tom celkovém prostředí, který podle mě bude teda strašně dlouho to překopat a věřit tomu systému nějakýmu. Jo, to bychom tady mohli mluvit 3 dny o tom. Já si osobně myslím, že ten výsledek není důležitý, ale chcete vyhrát. Takže dělat pro to cokoliv, ale nenutíte vyhrát. Chtít, aby vyhráli, ale OK, byli lepší. Takže těm dětem vysvětlit. Respekt, soupeři asi byli v něčem lepší. Ale teď, když se o tom můžeme bavit, tak řeknu, dobře, vyhnaný dítě, rodič blázen, 300 hodin tréninku týdně, to dítě je enormně dobrý a teď ty rodiče to vidějí. A chtějí to děti zase honit další. A jsme zase úplně na začátku všeho. Jo, že mně přijde, že strašně brzo tlačíme na ten výkon u těch dětí, ale to se říká všude, ale kdo to zastaví? Protože se vždycky najde nějaký blázen, který to dítě vystřelí, vyhrává vám zápasy, no a ten rodič řekne, jak to, že my nejsme první, to tady děláte špatně a jde do jiného klubu, protože tam to prý budou dělat líp. Protože vás přemluví ten trenér, který je ambiciozní, který to dítě vystřelí. To je začarovaný kruh, já si myslím, že toho se asi nikdy nezbavíme, je to spíš o tom, aby se ten rodič uvědomil, proč to dítě chodí na ten hokej, a že ten výstup toho profesionálního sportovce je mizivej. Takže ať to má rádo. Ať je v kolektivu, ať se baví, ať se smějou, dostává nějaký řád a ať to dítě nechá bejt. Martine, souhlasíš se mnou, že ten hokej vychovává ta hokejová kabina? Určitě. Že to je důležitý hlavně pro ten život, protože asi sami potvrdí, že i kariéra profesionálního hokejisty není úplně vždycky žádný med. A i když je to samozřejmě hezký živit se tím, co máš rád, ale že by to měli dělat právě proto, že je to vychovává, že mají sociální interakce s dětma různých prostě povah a všeho, že se naučí překonávat komfortní zónu. Určitě. To je jako 100% pravda, já říkám tak, kde najdete kolektiv takových jako dětí? Málo kde v dnešní době. Ten sport vychovává, to je základ, myslím, u ty mládeže. Charakter, osobnost, nějaký řád, povinnost, ale oni vlastně to dělají rádi. Tak s tím se žijou, že? A to si přinesou do velkého života potom.
Jak přistupovat k dětem, u kterých je evidentní ta vyšší míra talentu? Protože předpokládám, že ty kor jako ten bývalý hráč už poznáš, kdo ten hokej v sobě trochu víc má, kdo tam má ten instinkt, kdo tam má ty jako věci, že to jako vidí na tom ledě. Tak jak k němu přistupovat? Jako dávat mu nějakým způsobem jako víc v té hře, nebo tohle může být jako těžký, že jo? Protože většinou, řekni mi svůj názor, já ti nebudu říkat svůj, od toho tu nejsem. Ne, jako já furt říkám ke všem stejně, ale dávat jim informace. Jo, furt jim dávat, mluvit o tom, být trpělivý těm dětem, hele, proč ne, vysvětlovat jim to, dávat jim tu hodnotu, kterou si má přinášet vejš a vejš a vejš a vejš a vejš a vejš. Je talentovaný, tak je to dobře, jo, ale on si musí umět pracovat, to dítě, jo. A to ještě neumí. Ono si myslí, že říkám, přijde, jsem dobrý, dal jsem 15 gólů, teď tam začne v kabině machrovat, no tak ho se střelím. Slušně řečeno, jako vysvětlím mu to, že takhle to nejde, že to je otázka času a takové věcí, tak se snažím spíš mu tu jakoby vysvětlovat, ať má pokoru, ať to nezneužívá a ba naopak, ať se toho váží. Že to je jenom zase o tom. Prostě někde jsem to slyšel, to pokorní sebevědomí, ať má. To je dobrý, no, to mi přijde fajn, protože ve chvíli, kdy ten kluk samozřejmě máme v těch dětech ty odstřelené děti a ví třeba talentovaný, tak tam je důležitý pracovat s tím, to, co ty říkáš, jako říct mu, jo, to, že máš větší talent, neznamená, že to tak bude vždycky, a aby tam byla ta pokora vůči tomu těm ostatním. Hele, děláte tady, nebo jak ty se díváš třeba na to, že když fakt budete mít kluka, který má větší talent a zůstává tady v tom malém klubu, třeba postaršujete v rámci kategorií? Jak moc je to časté? No, to je věčná debata na schůzích, ale říkám, já jsem pro, protože zase, když mu nevytvořím tu konkurenci přirozenou v tom svým týmu, proč nedat vejš, ale musí na to být připravený samozřejmě fyzicky, což asi když je talentovaný, tak je, ale taky hlavně mentálně. Jo. To je jako může mu to uškodit. Ale jako proč ne? Jako, když to zvládne, tak ať tam hraje. V tom nevidím žádný problém. Jo, pokud i s kamarádama je tam i v ty partě je v pohodě, tak proč ne? Jo. Tak já jako nemyslím si, že je to něco špatného, tak já nechci říct, že dítě za to nemůže, ale když je najednou vyšší, tak tu možnost toho rozvoje, když mi v mý třídě nemá, tak ať ji má jinde, no. Ale musí to být fakticky o ten level jinde, ne na ty hraně. To zase, ty rodiče se to někdy myslejí, ale není to tak. Rodiče se to většinou myslí, že mají doma postaťáka, to ne. Čili je to na tom citu toho trenéra na nějakých debatách, ale já si myslím, že proč ne, tak když to dítě fakt je dobrý a tam u mě dominuje, nebo takového, tak ba naopak hraje v ty starší kategorii. Ale vždycky říkal, že vlastně by nechal svoje dítě hrát vždycky vejš jenom tehdy, kdyby opravdu byl schopen téměř dominovat i v té vyšší kategorii, že tam to smysl má, jak říkáš, ne být na té hraně, ale ve chvíli, kdy jako opravdu tady už mu nemůžeš co dát a nahoře bude platný hráč, ne, že bude hrát prostě pátý kolo, tak to nemá smysl, že se nebude rozvíjet. Jo. Ale já si myslím, že třeba dáte občas do tréninku ty děti. To je pro ně motivace nějakým způsobem. Jo, jednou za měsíc jeden trénink vždycky poslat 3 hráče do ty starší kategorie, zkuste si to a zase zpátky a zase s nimi mluvit, komunikovat. Hele, tak co, jak to vypadalo dobrý, tyjo, ještě to není ono, viď? Jako hrát si s nima, když to řeknu v tomhletom. Myslím, že to není vůbec jakoby špatný, jo, tak poznávají to děti, to jsou houby, vnímají to prostředí, ale zase s nima mluvit. Martine, dá se opravdu, já jsem tady teda řekla, že asi jo, že to asi jako bývalý hokejista poznat ten talent už v tom malém věku. Já mám případ Kuby Krejčíka ze Sparty, se kterým jsem dělala rozhovor a ten má tak zajímavý příběh, že ten se nevešel ani do dorostu Slávie, ani do juniorky Slávie. Furt se jako potýkal, že ho posílali jednou do Popovic, pak na Kladnu, možná to bylo dokonce na PZ-ku. No ve finále je to mistr světa, je velmi úspěšný dneska obránce, Kuba je strašně hodný kluk, jako i to, když jsem s ním mluvila, tak teď chodí, má právě malýho Krejčíka na náboru na Spartě a to je neuvěřitelný dělo, to vždycky, když ho vidím na Instagramu, tak mě to baví. A je to vlastně kluk, u kterého se možná vůbec nepředpokládalo, že jednou v dospělosti by mohl hrát profesionálně hokej. Co si ty myslíš tady o tom? No já si myslím, že by jsem si nedokázal říct, že to dítě má talent, nebo že jednou někdy bude hrát hokej. To já
Vidíte nějaký návyky, nebo vidíš nějaký návyky, vidíš nějaký pohybový vzorce, co mají, že má veselý, ale jako říct, hele, ty jednou budeš hrát hokej. Já říkám, furt buďte trpěliví a vydržte, protože vůbec nevíte. Já říkám, taky jsem si prošel vlastně nějakou tou cestou a nebyl jsem ten hráč, který byl odstřelený, nebo který by byl hnedka někde tamhle. Kousal jsem se tou cestou taky a začal jsem hrát extraligu někde ve 23 letech taky. Takže říkám, za mě je nejdůležitější prostě tam vydržet. A pracovat na sobě. No samozřejmě, ale to jako říct, hele jo, ty to končíš, protože na to nemáš, to je podle mě špatně. Což je ale o práci těch trenérů, jak s nima pracují v té skupině, jak ty říkáš, když tady budeš mít ustřelenýho, talentovaného kluka, který bude dávat 15 gólů na zápas, pak bude machrovat na své spoluhráče, tak je dobrý mu vysvětlit, hele, jako odsud podsud je potřeba ta pokora, protože oni tě můžou dohnat. A to, že teď jsi vystřelený, hodně to u těch malých máme. Měli jsme to taky, že začnou brzo, protože prostě mají ten hokej třeba v rodině, tak jde dřív na brusle, dřív umí ty dovednosti, tak to taky v těch malých kategoriích může být. Já si pamatuju, když jsem já byl malej, tak tam byli kluci, co byli lepší než jsem já, byli tam ty, nechci říct, že proteční, ale rodiče tam měli nějaký nitky, byly tam věci a jsem jediný z ročníků, který kdykoliv ten hokej hrál. No, to je dobré, to budí zmíním, že taky, když se s těma klukama bavím, tak mi většinou řeknou, já už jsem dneska sám, který ten hokej hraju. No, zpětně to člověk už vidí, ty kabiny, člověk, když se do toho fakt zamyslí, podívá se, tak to vidí a říkám, jsem byl jediný v tom mý ročníku. Nade mnou snad nikdo nebyl, pode mnou snad jeden hráč. Vydrželi jsme, dostali jsme k tomu nějaký podhubí asi v rodině nějaký, nebo já určitě taky, ale prostě držel jsem, chtěl jsem si jít za tím svým cílem. A fakticky se rozhodovalo dorost, juniory. Teď já jsem ani nehrál juniorskou extraligu. Hrál vlastně až posledním rokem. Posledním rokem jsem hrál juniorskou extraligu, jinak jsme hráli ty pralesní ligy. A stejně jsem se tam na tom vyškrábal. No. Čím to bylo? Bylo to pracovitostí nějakou? Nebo láskou víc? No asi tou láskou si myslím. Tam je nejvíc držela ten sen, že to chci si jednou živit tím hokejem. Takhle jsem to tam asi měl nastavený já, když se bavím s rodičem a teď takhle jsem to měl, já jsem nad ničím jiným nepřemýšlel. A dostal jsem táta, samozřejmě především táta nebo v tyhle těch věcech, ale dostal jsem do vínku tu pracovitost někdy kolem dorostu to mám bylo. Že táta byl dřív jakoby atlet, vrháč a až tam jsem vlastně začal jakoby víc vnímat ten sport a tu práci navíc. A tam to bylo vidět, že jsem začal přeskakovat ty co byly lepší, tak jsem začal tou prací navíc přeskakovat, až oni to utlumili a já jsem je přehnal. No. Takhle jsem to měl jako já, ale ty cesty jsou různý, že jo? Někdo je fakticky furt a jede. A říkám, vydržet. To je asi jediná rada, kterou bych řekl, vydržte a mějte to rádi. Ten sport, ten vás u toho udrží. Takhle to měl ten Kuba Krejčík. On to tak strašně miloval, že já když jsem se optala, jak trpělo jeho ego, když pak musel ze Slávie do Popovic, kterými jsme tenkrát vnímali jako fakt klub, kterýmu jsme dávali 30 gólů. Tak on říkal, já jsem vůbec neřešil. Mě to bylo úplně jedno. Jo? Já jsem neřešil, já jsem milovala, já jsem chtěl hrát hokej a mě bylo jako úplně jedno, kde hraju, hlavně jsem mohl hrát a tam byla určitě taky silná ta láska. Já to vidím na tom jeho malém Olíkovi, který to je jako neuvěřitelné. Podle mě to tam má fakt geneticky daný, že to nevíme, jestli bude hrát hokej, ale to dítě tak ten hokej miluje, že opět vidím malýho Kubu Krejčíka. Seš na malém klubu, takže otázka. Dostala jsem tento týden dotaz od jednoho tatínka, který je na malém klubu taky. A psal mi, kdy teda je ten čas jít do toho velkého, aby jako něco nezanedbali. A já jsem pak zjistila, že chlapečkovi asi 6 let. Říkám, pane, nechte ho v tom malém klubu, užívejte si, že nemusíte nikam jezdit a nekomplikujte si život, dokud to není nutný. Tak jaký je tvůj názor na to, kdy odejít z malého, když prostě ty děti začínají třeba v Třemušní, tak kdy je teda na čase? Pokud teda jsou na tom výkonnostně tak, že o ně bude v tom velkém klubu zájem. Kdy ty by si za sebe doporučil teda tu cestu změnit? Asi v momentě, kdy začnou hrát už ne kolem komína, ale jinou soutěž. Čili když řeknu tady Třemušná, a teď nevím, asi do 7. třídy furt hrajeme stejný soutěže. Takže potkáváme Plzeň, potkáváme s tím, tak jakmile se ta soutěž rozstřelí a už nebudou hrát, tak v ten den okamžik tam jít. Takhle bych to viděl, že jde do ty konkurence. Ale proč jít do Plzně,
teď se to tam ta Plzeň stáhne, nebo nechci říkat Plzeň, stáhne se to ten jeden klub brzo, tak a Stenak bude hrát, ta soutěž je tak vytvořená tím svazem, že hrajou proti sobě, tak je to špatně, si myslím. To je lepší v tom malém klubu, ať vydrží ty děti co nejdýl. Čím ty vidíš výhodu malého klubu? No, já si myslím, že spíš přístupu toho klubu k těm hráčům. Víc jich musíme vážit, aby nám právě neodcházeli pryč brzo. No, takže víc, že samozřejmě víc hraje, protože můžeme mít méně děti, ale není to věčně tak. Pravidlo. Můžeme mít i víc v tomhle, ale víc s těma rodičema pracujeme, dáváme větší servis, snažíme se jim dávat větší servis než v tom větším klubu. Hodně řeším a je to obrovský problém všude možně a zažili jsme to taky mnohokrát, takže je tam i osobní zkušenost. Komunikace v klubech, trenér, rodič, hráč. Já jsem teď říkala, že často v podcastu to může vypadat, že chceme vychovávat trenéry, nebo že ty rozhovory mají edukovat trenéry, aby makali na sobě, ale já se snažím to jako vždycky balancovat, protože já vím, že hokejový rodič je jako velký problém a že jsme taky kapitola sami pro sebe a je mezi nimi spoustu magorů a i my jsme s mým mužem za ty léta dlouho vyzrávali. Takže mě by zajímalo, jak vy tady, teď to řekl, jako my jim dáváme lepší servis, jak na to malém klubu třeba komunikujete s hráčem, jak to třeba vypadá, když začíná sezóna. Máte nějaký meeting, nebo je třeba i v průběhu sezóny se někdy s těma rodičema i potkáte, nebo jestli se bojí se za tebou jako za trenérem jít ty děti a zeptat se na něco. Jak funguje ta komunikace tady z tvýho úhlu pohledu? No my máme před každou sezónou meeting s rodičema, na bázi trenér i vedení mužstva, aby se představil nějaký ten koncept sezóny. A potom to je individuálně na tom trenérovi, každým jaké je. Já rád přes léto zapojím i rodiče do tréninku, čili udělám trénink rodiče s dětma. Nabít jsem to. Loni jsem to nějak začal dělat. Docela to za začátku to bylo jako divoký, pak se to setkalo docela v pohodě. Zkusím na to navázat letos. No a mluvit s nima. Furt, jako, tak jsem parťák, když to řeknu, i k těm rodičům, ale nesmím se nechat předůst přes hlavu. No. To je jediný, ale já si myslím, že když má nějaký lidský chování ten člověk, tak není problém vůbec nikde. No do jaký míry být kamarád, že jo? Protože spíš narážím na to, že trenéři nechtějí mluvit s těma rodičema, nebo rodiče se bojí, hráči se bojí a vlastně brzdí i třeba ty rodiče. Ale na druhou stranu říkáš, když je ta komunikace otevřená, může se stát, že to potom přeroste přes tu hlavu. No a to se nesmíte nechat dát. Tak se nějaká osobnost, já se vyslechnu jakýkoliv názor, mě to nevadí. Nejsem ješitnej, ale já jsem ten, kdo rozhoduje. V tom kolektivu dětským. A tam prostě, když za mnou by přišel rodič, hele, dej to tam a proč mi nehraje to, tak já to nikdy neudělám. A fakt za tebou chodí, já to chci vědět. Nebo historicky, nemusíme mluvit teď o té dobře, chodili. Pojďme Stávalo se to, proč tady to a dej ho tam, vyzkoušej ho tam a co tohleto. Já jsem říkal, do toho mi nekecej. To můžeme spolu chodit na pivo. To uděláš prostě jednou a pak se z toho zblázníš. No, tak? Ne, jako tady jsem ostrý k těm rodičům. Přímej, jako jsem dětem, tak jsem i k těm rodičům. Tak je to moje práce, já si v tom tak věřím. Rád vyslechnu ten názor druhýho. Člověk se nad tím ale potom zamyslí, podívám se a třeba po 14 dnech bych to zkusil. Jen tak, ale jako nenechám si diktovat rodičema. To ne, ale vyslechnu si ten názor, proč ne? Tak na mě taky nevidím všechno, taky nejsem dokonalej. I ten rodič má pohled z toho vrchu jiný. Tak mě nevadí, když za mnou v tomhletom přijdou, ale stejně se to udělám potom po svém. Nenechám se do toho kecat. Hele, a přijdou za tebou někdy i kluci? Ty máš ty děti ještě dost malý, jo, v té 4. třídě, ale přijdou za tebou jo, třeba... Jo. A to se mi líbí, ale já jim... A s čím za tebou přijde takový malý kluk? Máš na tou třídu? Já bych chtěl hrát s tímhletím. Jako fakt. No a proč bych... A já jim to udělám, ale... A proč ne? Jako, tak je to jejich touha, je to nějaká... Teď tam nic neskazím, že jo? Tak jo, je to tvoje, chceš to, je to tvá oba, tak pojď, zkusíme to. A zase, mám zase s čím pracovat. S tím charakterem, s tím človíčka říct mu, tím ho můžu posunout. Takže mě, naopak, já se rád sednu do ty kabiny k tím dětem, kecáme, srandy a oni, aby ke mně mohli taky přijít, ale přijdou taky trenére, co bychom dneska mohli dělat. Kolikrát tam přijdu na trénink a hodím jim papír a nakreslete mi trénink, co byste dneska chtěl dělat. Ježiš, to je hezky. Dám jim ten prostor, trošku to člověk. Ale já jim to nechám, jak to chtějí oni.
tak je spousta času, že jo, tak člověk se chce vyvíjet, tak jako nechám jim ten prostor i v tomhletom, tak je speskuji, podívejte se, jak to vypadá, ale zasmějou se tomu, tam berou to tak, že jo. Čili to je ale hezký, že vlastně jako, do toho zapojíš. Je to dětství, ne? Tak proč jim je brát nějakým drillem, nějakým neustálým takhle to bude, takhle to udělejte, tamhle to. Občas jim člověk musí i ulevit, jako do ty druhé role, že jo. Říkám, tak hele, teď si dám s váma bago, když mě porazíte, budu jezdit bazény já, jo. A prohraju, jo. Samozřejmě schválně, ale aby vidělo, že jsem s nima ten parťák. Takhle to s nima mám, proto si možná myslím, že ty děti mě mají rádi. Protože s nima prostě žiju, no, nechám. Proč má o tebe ta 4. třída přijít? Tak tady je byl nějak nastavený, že se třeba po 2 letech posouvají ty trenéři, nebo se ty třídy jdou. Což je asi dobře. Já nevím. Pro tebe to bude zkušenost. No, ale já jsem říkal to, já když bych byl furt v tom 2ročním období, takže se furt vracím stejně, já se si taky posunou zase dál, že jo. Takže teď právě proto začnu si hrát na velké a furt si myslím, že můžu dát víc na tom velkém hokeji. Takže taky jsem si proto zabojoval, ale říkám, tady máme debaty, schůze, taky jsou trenéři, co přijdou noví, co odejdou, tak je to jakoby těžký, asi pravděpodobně u ty třídy si zůstanu, ale já jsem chtěl ne, protože jsem s nima, ale sám se chci posunout, protože zase bych měl ten mini hokej, já to taky většině nechci. To je jasný. No, takže jsem si sám se posunul, že zase se budu muset doučit to, co jsem vlastně za ty 2 roky zapomněl na ten velký hokej, nebo doučit. Najít si nový cvičení, zase furt něco novýho, jo, jako. A ona tam je potom, když se mění ty trenéři svým způsobem, je tam i ta pestrost i pro ty děti a... Zase jsou na vás zvyklí, vy víte, co od nich čekat, už k ním je to takový, jo, ne, já se přizpůsobím v tomhle. Ale přišli za tebou rodiče, teda když i mě psali, přišli za tebou a řekli ti, Martine, my chceme, aby si s náma zůstal, nebo věděl jsi tady o tom, že se bojí, že o tebe přijdou? Hlavně my jsme nevěděli, do jak kam půjde, jak jsem říkal, já nevím, prostě tak tady se to třídá, tak ono mi samozřejmě potěšilo to, že já teď nevím, jestli to je pravda nebo není, ale asi když se ozvali některý, vlastně psali i mě. Jo, třeba taky nechtějí změny. Já říkám, je to prostě život a já si to nerozhodnu sám v tomhletom, takže to přijmu tak, jak to je, ale zase to na druhou stranu potěší, když je tam taková vazba, jak si říkám, no, tak je to super. Takže myslím si, že je budu mít teda aspoň. Hele, já si teda pamatuju, že my jsme hodně dávali, jako Váša jezdil i na různý ty jako kempy, turnaje a takovýhle, a to nebylo dítě, který by jako rádo šlo do cizího kolektivu. Ale kdybych mohla zpětně jako říct, jestli jsme něco udělali dobře, tak to bylo to, že bylo vždycky v těch různých prostě i cizích kolektivech. I když to fakt neměla, já si pamatuju, tady v Třemošní to máme. Už teď nevím, co to bylo, ale vždycky hrál za ty 2,6, on byl 2,7 a prostě to byl nějaký prostě turnaj nebo nevím, kde on musel hrát za ty 2,7, za ty svoje a on strašně chtěl být s těma svýma 2006 a on fakt plakal, on byl malinký a brečel tady, že on nechce s těma cizíma do té kabiny a potom ho teda trenér, protože ho znal, tak ho tam ke klukům taky vzal, ale bylo to dítě, který určitě nebylo úplně adaptabilní na cizí prostředí. Neměl rád, když měl mít jinýho trenéra najednou. Fakt jako tohle nebylo lehký, ale tím, že jako vlastně jsme ho dostávali tady do těch situací, on to vždycky chtěl, že jo, ale jako nebylo to pro ně jako přirozený. Tak teď zpětně musím říct, že jsem za to neskutečně vděčná, že tu možnost měl i během léta, třeba někam jezdil a že tu možnost jsme mu jako udali a že ji měl, protože on se díky tomu, teď když se třeba do té Ameriky, tak to bylo hrozně jednoduchý, jako v uvozovkách, protože ta adaptace na to nový prostředí, on byl několikrát během toho dětství jako do té adaptace strčenej, být se slzičkama a fakt mám zrovna tu Třemošnou zafixovanou. Já už jsem myslela, že ho stáhnu prostě. Já jsem fakt myslela, že ho stáhnu, jo. Že to nemá smysl, že pojedeme domů, že to nemá cenu tady, jako aby plakal. To zázemí ve vás v rodičích. To měl, my jsme ho vždycky to drželi. Stačí, ne? Jako... No, my jsme ho drželi. Ale stejně ne to. Ale říkám, že tohle překonávání toho, že mám najednou jinýho trenéra, mám jiný kolektiv, fakt ty slzičky jsou normální, ale já jsem zpětně za to strašně vděčná. Martine, nevím, jakým způsobem
My jsme se o tom trošku bavili vlastně už i před rozhovorem, že je nějaký biologický a nějaký kalendářní věk, nazývali jsme to trošku jinak, ale je to jako téma, který já, kdyby jsem věděla před těma lety, protože máme celkem 4 hokejisty vychovaný doma, tak se v nějakých situacích chováme jinak, v tom určitém období toho kluka. A já jako vnímám, a teďkom vyjde zrovna v pondělí rozhovor s docentem Musálkem, který už teda bude venku, když bude rozhovor s tebou venku, který se týká biologického a kalendářního věku, kdy on tvrdí, že opravdu v určitý věkový kategorii ty máš podle mě syna v té kategorii těch 13 let. Mezi těma 12, 13, 15, 17 můžou být, on tvrdí, až 5 let jako rozdílu mezi biologickým a kalendářním věkem. Já musím říct, že nám to tenkrát hodně otevřelo oči. Já jsem na to přišla díky nějakým zdravotním jako problémům toho syna a musím říct, že na Spartě nám vyhověli, vstříc nám vyšli, že se jako mohli jinak trénovat, mohli mít třeba individuální kondiční přípravu. My jsme díky tomu, že jsme měli papír a že jsme měli super trenéra na Spartě, který to naprosto akceptoval, tak jsme nechtěli prostě, aby běhal ty šílený kilometry, aby nesměl skákat, jo. Nesměl skákat schody a takovýhle věci, co se většině těch klubech děje. A ta Sparta nám vyšla vstříc, bavíme se teda už o věku 9. třídy dorostu, že jakoby zohlednil ten trenér, jeho biologický věk, že je pozadu a že nemůže ještě díky tomu věku dělat věci, ale kluci, kteří byli kalendářně stejně starý, ale byli biologicky třeba jeho velký kamarád, snad asi o 1,5 až o 2 biologicky starší, byť je snad i mladší o měsíc. Tak vlastně ten tým to akceptoval a opravdu nám dovolil nějakou tu cestu, že některé ty věci nemusel. A to nebylo, že by si mu chtěl ulevovat, to u nás v rodině úplně by asi nefungovalo, ale my jsme potřebovali, aby to ustál jako ve zdraví, protože on nemohl dělat zátěž stejnou jako biologicky vyspělejší kluci. Podle mě je to, a píšou mi rodiče taky, velký problém v těch klubech, že současně jsou ty biologicky vyspělí hodně protěžovaný ve finále. A ten docent Musálek o tom krásně mluví tam o švédský studii, o který teď hodně mluví Alois Hadamčík, jenom nikdo moc nepochopil, co tím chce říct, ale Musálek nám to vysvětlí. A chci říct, jestli vlastně ty trošku se orientuješ v tom, že jsou tyhle rozdíly, že existuje biologický věk, který je často odlišný u kalendářního, že máš najednou v týmu, ale ty máš malý děti ještě, ale máš najednou v týmu děti, který jsou prostě jinak vyspělí. Možná, že to můžeš vidět u toho svýho syna, který je podle mě přesně ve věku, kdy tam budou akcelerovaný děti víc a některý míň. No, mě se to právě týká, že proto jsem si, nechci říct, že jsem se načet něco, ale začal jsem nějakým způsobem se o tom maličko zajímat, ale člověk i to vnímá v tom nějakým dlouhodobým konceptu, nebo když se podívám já zpětně do kabin, tak to vidím, jak to říkáš, jo? Že prostě ty rozdíly jsou obrovský. Obrovský. A teď říkali jsme si, že budeme na pozitivní vlně, ale mrzí mě, že jsou tupci v těch některých velkých klubech a neakceptují to, že se to děje. Že fakticky jenom jedou ruský drill. Jo, vím, že teď jsem poslouchal teda u tebe ten podcast Střínci, že jsou už i týmy, teďko říkali na Spartě, že to berou v potaz. Že to je to, že asi to stojí peníze, protože musí ten klub zaměstnat ty specialisty. Zrovna Třinec a Sparta má výhodu, že mají kondičáky pro mládež, což je podle mě velmi klíčové. Ano, ale... A i ten Martin Kejmar ze Sparty říkal, já si ty kluky, on byl ten, se kterým jsme museli tu kondici komunikovat, rozdělím si je na 3 kategorie a hodně tam hraje roli i ten biologický věk a každý má, ale je to o penězích, že tam má nějaký iPady, do kterých si dávají, co zvedají a podobně. Většinou se to týká těch velkých klubů, těch extraligových týmů, protože tam už se sdružují to nejlepší, pomyslně. No, tak tam by ty peníze měly nadspat tohle. Je to furt mládež nějakým způsobem. Ale ty se přistupoval nějak individuálně vlastně k tomu. Ne tam vzít prostě, jo, dobrý, ty běž pryč, protože seš malej, nebo ještě nedodělaný, anebo ho tam držet, dokud neumře to dítě. Tam by měli mít taky, nechci říct, poradce, nebo mít na to nějaký ten selský nadhled, hele, zaplatit kluka, co má to vzdělání k tomu a vnímat to. A ten trenér by ho měl poslouchat.
Nebej ješitnej, ne, prostě takhle to bude, ale vnímat to. To dítě může být za rok úplně někde jinde, může být nejlepší na světě, když bude dobře trénovat. Ale když ho spálí, tak co udělá? To dítě ho znechucený, kolena, klouby, všechno špatně. Nevím, já si myslím, že to je fakticky kolem toho 2, teď to vidím u našeho malého, 12-13 let. Přesně, a tam to začíná. Říkám, tak já mám doma furt miminko, ale chodí tady už normálně s puberťákem. A co udělám já nic? Ty tam máš i vousatý už některý A zase je to super věc v tom, že OK, je starý, tak malý, když můžu říkat, tak já mu říkám, no Marťas, ale tak se zase musíš naučit hrát jinak hokej. Když byl dřív třeba silnější, nebo tak byl si silovější, teď tě všichni převálcovali, protože to jsou prostě puberťáci, oni vždycky říkají, že mají dlouhé nohy, já říkám, tak se nauč hrát jinak. Buď chytrej, začni používat do toho víc hlavu. A zase, je to podhoubí toho všeho, čím víc umí, tím se dostaneš víc do toho hokeje potom. Že on se naučí být víc kreativní právě, tak, protože musí k tomu přistoupit. Můžou ho spálit. A to je zase potom, teďko nechci říkat, že na mě, na rodiči, to je ten balans, kdy tam já mám zasáhnout, nebo kdy ne. Budu muset některé věci, když se některé věci nezmění, ale to nechci kritizovat, ale taky mám strach, protože člověk tomu trošku rozumí a chce to změnit. A pro mě je to ten balans, že tam přijdu a budu ten chytrolín a svezou se mi po dítěti třeba, ale já jsem pro, ať to ne ode mě, ale od jiných, ať to vyslechnou, ať se vzdělávají, o tom to je. To prostředí je tak, nechci říct, že těžký, je to tak jednoduchý, tak jo, tady najmeme kondičáka, stojí to teda jenom pouze peníze, nic víc, nic míň a chtít. Což je já si říkám, OK, u nás na malém klubu to je složitý, těžký. Jenže už víme, že dorostenci nemusí být tak ambiciozní. Už tak nemusíme na něco spát. Protože vy nehrajete prostě nejvyšší extraligu. Ale v ty nejvyšší, když už se to tam směřuje, tak by to tam měli mít automaticky všechny. Máš pravdu, že vlastně je to, extraliga se hraje v těch velkých klubech, kde většinou ty peníze jsou. A jak říkám, v Třinci to dělají úplně skvěle, ta Sparta se taky velmi snaží. Neříkám, že asi mají všechno ideální, ale tohle je něco, co já teda doufám, že díky tomu podcastu minimálně ta edukace a ta informovanost půjde ven. A měla jsem teď i z docenta Musálka, kterého jsem potkala skoro po 3 letech, pocit, že se taky snaží. A měla jsem trochu pocit, že i ten svaz to vlastně jako poslouchá, protože už jenom to, že předseda svazu teda mluví o tom, že je nějaká švédská studie, kde já věděla, jakoby o co jde, nechala jsem si to potom do toho podcastu vysvětlit, tak je jako dobrý, že se to ví a že se nad tím způsobem nějakým způsobem přemýšlet, ale teda vnímáš, že pořád se v těchto kategoriích, kdy jsou ty rozdíly, trénuje bez ohledu na to, jestli seš biologicky mladší a už máš na to dělat takovýhle trenér, zvedat takovýhle váhy, bez ohledu na tu individualitu, která samozřejmě v týmovém sportu je náročná, ale dá se udělat, když je ta vůle. Vnímáš to tak? Vnímám to tak, ale říkám, zase je to o tom nejenom systému, ale o tom trenérovi. Ty kategorie. Aby nebyl ješitnej, aby naslouchal rady a sám se jakoby vzdělával. Já vím, že jako ten trenér, jak říkám, by měl vidět hovno o všem, jak se říká. Ale musí mít k sobě lidi, kteří vědí všechno o tom hovnu. A to je podle mě ten správný trenér. OK, máš hokej, ale měl by mít těch skránek tolik a důvěřovat těm, chci říct, že specialistům, aby jsme to úplně nehnali. Ale v tom určitém věku, v tom určitém věku už by to mělo být. Jako u těch dětí samozřejmě tam musí to umět všechno. Stačí v tom základu jenom. Jo, hlavně mít ty emoce, ale už v těch starších kategoriích, když už se ten výkon jakoby tlačí víc, bohužel, tak by tam tyhle ty specialisti měli být. No v těch velkých klubech minimálně by to měla být ta povědomí. I ten kondiční trenér umí jenom to svý, ale umí to dokonale. A to je dobře. Ale ten trenér by měl vidět všechno aspoň v tom objemu nějakým, ale nechat si vysvětlit, proč od toho specialisty. Hele, to stačí si fakt poslechnout pár rozhovorů. Já mám třeba velkou radost, když mě píšou, a ten podcast je na světě, nevím, 4 měsíce, ale
když mi lidi píšou, že začalo to jejich dítě jíst, protože si poslechlo podcast doktorem Suchánkem nebo seriál prostě s Adélou Skoupou. A vlastně napíšou, on začal jíst, začal vlastně přemýšlet na tou regenerací, co jí a podobně a on už nám vyrostl o 2 cm. My mu děláme krabičky. A já mám jako pocit, že možná často stačí si poslechnout rozhovory s nějakýma odborníkama a když tě to téma chytne, tak OK, tak se v něm víc vzdělává. Ale ta edukace, já furt vidím, že jako já už bych mohla mít nohy nahoře ve svém věku, v podstatě já máme děti už z domova všechny, ale já mám hroznou potřebu to jako do té společnosti dostat, protože si říkám, že třeba se to dostane do toho podhoubí, jak ty říkáš, a z těch mnoha jako rozhovorů, mnoha jako drobných věcí se ve finále pár lidí chytí, začne to dělat a hrozně věřím tomu, že to může pomoct jako změnit to prostředí. Já vím, že je to jeden díl. Ale kdy se těm detailům začít věnovat? Přesně tak. Kdy? No. Jo, já si myslím, že nemusíme až moc brzo zase. Furt asi stačí selský rozum nějakým způsobem, ať se ty děti baví a dělají všechno, ale potom v tom určitém věku už jim ty informace taky předávat a cpát do nich ty informace sami by měli mít. To dítě by mělo mít začít samozájem o tom asi. V tomhletom. Já říkám taky, tak proč nevím, ve 3. třídě už je cpát do toho jídelníčku třeba, nebo do toho tréninku musíš takhle. Proč? A si musí taky přijít trošku samo na toto dítě. Dávat ty informace, samozřejmě to je o těch rodičích, aby to vnímalo nějakým způsobem, ale jako zase já jsem za to, a ty děti mají trošku tu svobodu, tu volnost. Ať jsou bohémové ještě. Hele, jaký dovednosti si myslíš, že by měl mít dobrý trenér? Jako těžká otázka. Že každý ten věk jako vyžaduje samozřejmě jinou schopnost. Ty hodně mluvíš a to cítím u tebe a trénuješ malí děti, že by si měl vyvolat v těch dětech takovou tu touhu potom, jako aby hořeli, že jo? To ty vnímáš u těch malých kategorií jako úplně nejvíc. No, to stačí. Já si myslím, že to bohatě stačí. Jo, učit děti skills, nebo jak je to teď moderní, super, ale rozhodně, když jim něco budu vysvětlovat, to nepochopí. Takže já radši jezdím před nima. Takže já ty kilometry furt najíždím na tom tréninku před nima, jezdím, trošku je opravím, ale když mám 10 dětí a 10 dětí mi dělá to samý, tak mi jenom třeba jeden to udělá správně. To prostě to ještě nezvládají. Takže spíš fakt ten zájem, a ty děti se sami budou chtít učit. Když mají o to zájem, tak potom poslouchají. Fakticky některé děti přijdou za to, trenére, proč nemůžu zvednout puk. To je úplně super pro mě. Mám tu zpětnou vazbu od nich, že jo. Že mají ten zájem. No jasně, no. Řekl jsi skills. Jak ty se jako týmový trenér klubovej koukáš na individuální třeba skills tréninky? No já to neodsuzuju, ale starší trenér dříve, nebo já vím, že se ta doba mění, mi řekl, ty jednou, nebo ty budeš, nebo jsme trenéři ledního hokeje, učí hrát hokej. To na to koukal, furt jsem to nechápal, až teď postupem věku to chápu, prostě tak máme naučit hrát. Tu dovednost do toho tréninku musím dávat já, ale nemám časy tam věčně vytvářet. Takže informace nějakým dávám v tom základu, ale ať se teda chodí těm specialistům, nebo na ty hodiny zvlášť takhle. Hele, a je to u vás jakoby problém v klubu, protože někde, a ještě to prý furt funguje, já jsem mluvila s Alešem Hybnerem, který ho velmi dobře znám, se skills coachem a vlastně on mi říkal, že já si pamatuju, že jsme k němu začínali jezdit, už samozřejmě Váša už byl docela velký, ale to nebylo, že byli kluci malí, tak vůbec se nesměli brát tašky z kabin. A u toho Aleše ještě to bylo tak, jako, že se našlapovalo, ale jezdil tam i syn trenéra, takže se to nějak dalo udělat. Na druhou stranu Aleš mi říkal, že ještě dneska jsou děti, které mají 2 hokejové výzbroje, že to některé kluby zakazují. Jak ty se tady na to jako díváte, jako umožníte to? Já si totiž umím představit, že ty jako klubový trenér řekneš, hele, ty bys potřeboval zlepšit tohle, já tady prostě v tom tréninkovém procesu na to nemám prostor věnovat se ti individuálně, tak zkus zapracovat na tomhle. Ale to je možná úplně moje naivní představa. Jak to je tady? Já ještě řeknu, takhle my jsme s klukama tady založili akademii, kde se tomu věnujeme. Nebo věnujeme, přes léto hlavně. Já jsem to jednou dobu dělal taky, ale potom, když jsem se začal věnovat na ty klubové bázi, tak jsem s tím jakoby přestal. Furt se s tím vzdělávám, zaplať pámu, že chodím na let, tak to spíš zkouším na tom ledu, ale soukromě to už nedělám, ale já se tomu nebráním. Ale líbila by se mi spolupráce, otevřená spolupráce s tím daným trenérem. To mi přijde rozumný. Jo, protože říkám, když jsem to dělal já,
soukromně, tak jsem se těch dětí vždycky ptal, už jste po tréninku nebo rodiči před tréninkem. A podle toho ten trénink já můžu měnit v daný okamžik. Ale když máte 2 výstroje, přijdete já s tím nemám problém. Ba naopak, udělá práci i za mě, ne? No, jasně. Jo, ale aby tam byla nějaká otevřená komunikace. Jo, protože kolikrát se mi teď stane, že ty děti mi nepřijdou na trénink, teď mi jich tam přijde 5 a kde jsou? Nemocní? Ne, jsou někde jinde. A to mě na tom klubu, to mě vadí. No to je šílené. To mě potom vadí. Řeknu, OK, hele, nemám si problém, choďte si navícénovat, proč ne? Jestli to dítě tě baví, nebo jestli se chcete v něčem zlepšit. A je potřeba to skloubit s tím klubovým tréninkem. No jasně. Takže vůbec bych neměl problém, to je asi utopie, že jo, ať jsou, chci říct, certifikované, ať jsou prostě trenéři těch akademií nebo skills trenéři, ale ať jsou v tom, možná i v tom, kdo toho klubu je zapracovat nějakým způsobem. No, to stojí peníze, co nestojí peníze, proč ne? Ale ať to má smysl. Tohle si řekl správně, Aleš dokonce říkal, že kolikrát mu tam vozí jako fakt jako průsvitný děti, kteří neviděli sluníčko, že jdou z jednoho tréninku na druhý. A že on tady to taky ani on jako ten skills jakoby nepodporuje. A současně teďkon, vím, že můj muž taky o tom hodně jakoby četl, že se zdá, že je trend, že máme hodně jsou jakoby vyšponovaný, hodně to bývá v tom zámoří, že ty děti dneska na té individuální bázi mají jako dokonalý skills, ale neumějí to tolik použít v té hře. No. Že jestli se z toho hokeje, a to mám přímo tady napsaný, jak to eliminovat to riziko, aby se nevytratila týmovost a aby se z hokeje nestal individuální sport, protože ono to k tomu ve finále může zpět, že ty jestli mi řekneš, že ve finále tam máš ti přijde 5 dětí a ostatní jsou na nějakých skillsech, tak to fakt jako pozorujeme teďkon. To k zamyšlení. Když vezmu první myšlenku, která mi napadla na tuhle otázku, tak si říkám zase propojení skills trenéra s trenérem v klubu. Super. To je první věc. Druhá věc, potom ten trenér v tom klubu má usnadněnou práci, že ten skills nemusí sám dělat. Přesně. A ať se věnuje víc hře. Ten trénink může být víc herní. Jo, a ne to, jestli na posledních 10 minut zahrou na celý nebo něco takového. A ať ten trénink je v 70% herní. A pak se to možná nějak skloubí. Nevím. Pro mě je těžké říkat něco, když nemám ne tu praxi, ale ještě zpětnou vazbu toho, když řeknu, musím trénovat 18 let, když jsem začal s malým, abych měl zpětnou vazbu, co z něho vypadne. Jo, mám třeba zřejmě mám nějaký kluky, co už hrajou za Ačko, že jsem začínal, ale jsou to furt, už jim bylo třeba 10-14 let, takže to podhubí jsem nepodchytil. Nevím, jak to bylo. Když říkám, jo, se můžeme sejít za 8 let, tak pak řeknu, kolik tam hráčů třeba jsem potkal. To pak můžu říct tu zkušenost. Tohle to je jenom moje nějaká domněnka, ale myslím si, že to není špatný, ty kluci, co dělají skills, nebo co se tomu fakt hodně věnují, úplně do těch detailů, tak aby byli propojení v tom klubu. Tak ať tam chodějí, stojí to všechno, to peníze, no a co? Tak buď to chcete, nebo nechcete, ale potom ten trénink v tom klubu může být řízený jinak, ať ho dá do ty hry. Já vím, že ať se to propojí, jo. No jasně, to mi přijde jako dobrý právě, že to propojení, aby ty si zaplnil kontext toho zaplýtý zátěže na to dítě, aby ti vůbec přišlo a aby si věděl, co, protože de facto říkáš správně, on ti usnadní práci a vy můžete dělat tu hru a věnovat se tomu, co by ten týmový trenér. To je to, co mi říkal trenér starší, zkušený řekl, ty jsi trenérem ledního hokeje, trénuji hokej, ne tyhle ty kraviny. Ale ona to není kravina, já vím, že to je nutnost, že to je potřeba, ale my bychom měli trénovat ten hokej. Jo. Tu hru, jak to vidíme, jak to vnímáme. Podle toho ten trenér se pozná, že jestli je dobré, jestli vidí detail nějaký v té hře, naučit nějaký systém by se neměl u těch dětí hrát, ale proč ne? Jako, proč jim to neukázat? Je to zase nějaká základ a oni z toho základu můžou zase vymyslet něco jiného ty děti dál. Tak z nějaký založení základní, proč to neukázat těm dětem? Jak se to mají učit? To propojení s tím klubem i celkově. Sparta tam má teda vlastního, ty mají Davida Kalivodu, který trénuje Ačko, ale chodí k němu i jakoby, myslím, že i do Ross juniorku, ale i ty nižší třídy mají nějaký skills. Na Slávy Aleš Hybner začal spolupracovat s A-týmem Slávie taky letos a trošku to už, ale myslím, že dělá zatím jenom ten A-tým. Ale je to o tom jako propojení ideálně, kdyby se najímali třeba do těch, jako, že budou mít nějaký hodiny tady, jestli by to ty rodiče zaplatili, že jo. To je jedna věc, říkám, tak zase já ten trénink taky koncepu, že ten skills, jak říkají, tak jim to dám na začátek tréninku. Vezmu to nějakou formou, když nejsou ještě unavený,
tak do těch nákleků udělám 15-20 minut toho pomyslného drillu, ale v ty nějaký pohodový a pak už to teda musím zase dát do toho, že je to nebude bavit ty děti, všechny, celý ten kolektiv. Yes. A neuhlídám je, že mám jich tam 15 ledě, sám to všechno neuhlídám, ale myslím si, že by to měla být součástí ty jednotky tréninkový, ta dovednost. No ale dělat tu celou hodinu... To nikdo nedá. No ne, ale ani se vám to nechce, protože ty děti se těší na tu hru, ale když půjde soukromně, tak už ví, do čeho jde to dítě taky. Zatím, tak se tam zatím jde nějakým. Tak to jde. I když já, když jsem třeba měl, taky nechci říct skills, ale tréninky pro ty malé děti, tak jsem to měl třeba 10 minut, jsem mi dával děla a pak jsem mi nechal třeba 7 minut hrát a si dělali, co chtěli. Šel jsem se povídat s rodičem a ty koukali a já to jsem říkala, tak to nevydržej. A fakticky se mi to mně se to líbilo, že se mi ty děti vraceli, i ty rodiče chodili. Tak pak prostě vidíš, ten efekt tak, to má. No. Takže 10 minut makali a pak jsem jim tam nechal, pak si tam hrajou ten rybník sami. Pak jsem zase hlíznul, že jsem jim tam prostě připravil nějaké cvičení, aby to nějakým způsobem třeba navazovalo, mělo smysl. Ale dávat jim, vypnout ty hlavy, ty dětičky potřebou. To vidím je já na tréninku, to musíte vnímat. Jestli se vám to daří, ten trénink, jestli se podařilo cvičení. To je obsah toho tréninku ty mládeže. No. Martine, jakou možnost dneska ty jako trenér máš se vzdělávat? Myslím, že obrovskou, když chci. Jo? Řekni mi nějaký zdroje, jakoby dělávám, že já to fakt nevím a občas jsem jako hrozně moudrá úplně špatně, protože já o tom nic nevím. Takže vy máte nějaký jako i ze svazu? Máme třeba? Ze svazu, máme samozřejmě, musíme splnit nějaký body, čili za nějaký ten seminář máme nějaký počet bodů. Chci se v tom zorientovat. Ty máš za třeba tu sezónu nazbírat nějaký počet bodů, je to tak? Já mám za to, že to je, teď budu to za 2 roky nebo za 4, musím napočítat, nazbírat nějakých x bodů k tomu, abych jsem si mohl obnovit licenci. Jo. Takže je to takové nějaké jako kredity, já to znám u lékařů. Musíš sbírat nějaký kredity. Ten svaz akredituje, předpokládám, svoje semináře, kde teda dává kredity a teoreticky může akreditovat i externí semináře, nebo to je asi možná? My jsme vlastně v tom coach management, nebo co to je, tam jsou všechny trenéři už teď sdružení, teď bych neřekl nějakou blbost, jako. Ale vím, že musím mít nějaký počet bodů a ty semináře si musím objet. A dokonce tam je jeden... Živý? Jsou to živý nebo online? Jak to je? Dnes to nějaký kombo? Oboje. Obojí máte. A obojí je akreditovaný. Máte povinný mít nějaký počet třeba těch živých seminářů? No není, je tam akorát ty semináře jsou různě bodovaný a musíte mít, já nevím, jestli tam nějaký 6bodový, což je největší, a ten musíte splnit. Jo. Čili má, já nevím, třeba tam je 12 bodů, ale musíte mít v těch 12 bodech musíte mít jeden 6bodový. A tam musíte, a teď jsou už i online, a zase všechno se dá ojebat, tak se říká, je to o tom trenérovi, jak jestli má zájem, jestli nechce. Když nechce, tak se to odklikne, jestli někdo má zájem, tak se to pustí. Ale vnímáš, že tu možnost máš, že na druhou stranu na těch živých akcích předpokládám dochází ty interakci, posloucháš, může se tam bavit s nějakýma dalšíma trenéry, což já vnímám taky jako takový jako obohacující, takže mi to nepřijde jako úplně špatně, když na to asi není takový čas a prostor. Ale asi nejlepší je to, když si člověk zajde do jiného klubu a povídá se s někým jiným, takhle to vnímám já. To ti dává hodně, to děláš? Jo? No. Jste schopní si v rámci těch klubů, takhle když jezdíte, předáváte si ty své zkušenosti, informace, nebo si to držíte pod pokličkou? Jak já jezdím spíš soukromě, jestli zajedu do jiného města za klukama, nebo se jdu podívat, když jsem hrával, tak se tam a vyzvídám. Sám se povídám, jak to tam dělají, co dělají, podíváte se. Ten hokej je vymyšlený, jak se říká, že? Ale teď chytnete jenom nějakou novou informaci, nějakou novinku, obnovíte si to. Já si myslím, že to je spíš o tom, jako nebyt na tom jednom místě a přišlapovat si v tom svým vlastním, ale občas dostat jakoby tu injekci, tu živou vodu od někoho nového. Co to je jakoby novinka? Je to trend, který za 2 roky stejně zanikne. Ale vás to nakopne jako trenéra, zase se vám dechá líp v tom prostředí, jdete dál, čili já rád jakoby debatuju, vyzvídám, kde co se dělá novýho, bude i sám, říkám, máte nějaký okruh cvičení, který máte v sobě daný a občas potřebuji se dostat někam jinam. Já tomu říkám vylejzat ze své bubliny. Dělám to taky ve své profesi a přijde mi to hrozně fajn. A to, co říkáš, mi to přijde hrozně hezký, že to jako používáš i jako trenér, že se inspiruješ někde a hlavně vylezeš tady z toho svého prostředí, protože a dostaneš ten impuls, který mnohdy stačí, že jo? No ten základ toho trenéru máte v sobě, že jste nějaká osobnost a
to vám nikdo nezmění. Ale říkám, proč se něco nenaučit nového, proč neudělat něco nového, proč to neskusit, ale třeba to bude lepší. Já se tomu jakoby nebráním a někdy taky říkám, měl jsem období, kdy jsem byl tak vyhořelej, furt to máte rád, tak jsem sem chodil, jako jsem říkal nic a fakticky stačilo 3 telefony, zajet si někam jinam a přijdete jako vyměněný člověk s chutí znova do toho trenéra. Tak to je zase to je nějaká zkušenost ze života. Všude všichni o tom povídají, ale člověk fakt musí sám vylízt, tak teď je to moderní z ty komfortní zóny do toho nekomfortu. A je to pravda, no, ale musíte si to uvědomit sám. A hlavně potom s tím pracovat, jo, nebejt zase zapšklej. Martine, tak vzkaž něco, určitě budou poslouchat rodiče tvých hráčů, budou tě poslouchat možná i kluci. Hele, nebo já si udělám nějaký reelska na Instagram i na TikTok, takže mnoho se to k ním dostane. Co jim mám vzkázat? Tak jim něco vzkáž. A tě to hlavně baví. Jo, bavme se, je to životní styl, jak říkám, hlavně u těch mladších kategorií. Nechte děti dejchat a vy jste trenérovi. To je jako nejlepší, jo? Samozřejmě trenér a trenér, jo. Všechno je to o lidech a to máš každý profesi. To je, říkám, tak to je moje rada, nechte nás dejchat, jak si říkali, pojďte se bavit. Je to životní styl, ten hokej je životní styl, není to o tom, že půjdeme někam ambiciozně do Ameriky. Je to nástroj, jak když už se bavím s těma většíma, dospělejšíma rodičema, co už mají velké děti, já říkám, že ten sport je nástroj k tomu, třeba i odejít z České republiky do toho zahraničí. Proč ne? Jo, nemusí být hokejista, ale tak ho dát kam do akademie, teď jsou všude po celém světě, může se studovat v zahraničí a ten sport vám k tomu pomůže. To je úplná pecka. Krásná věta na závěr. Já jsem velkým propagátorem propojení studia a sportu, opravdu velkým, a říkám, že by to měl být nástroj právě k tomu, jak se třeba pokusit o to dostat se ven pro nějaký stipendium a podobně, takže řekl to úplně hezky, aniž bychom se o tom předtím bavili. Martine, já tě budu držet palce, aby se ti dál dařilo, jsi evidentně úspěšný trenér, protože když tě ocení rodiče a chtějí za tebe bojovat a napíšou a hledají a prosej, jako zkuste nám najít tu cestu, jak od toho Martina nepřijít, tak já jsem měla jako velkou radost, že se tohle děje, takže určitě jsi na dobré cestě a budu ti držet palce, ať máš super rodiče i super děti a ať se daří i tvýmu malýmu, aby ho ten hokej pořád bavil. Děkuji moc za pozvání. Pokud vás dnešní rozhovor bavil, nezapomeňte, pořád běží hlasování v anketě Podcast roku, a to až do 5. června. Budu ráda za každý váš hlas, který dostane hokejovou mámu i tam, kde oni ještě nevědí. K dalším rodičům sportujících dětí, nejen těm hokejovým. Díky moc. Now pushed ahead. Here's Novotny looking for his second of the game. Centers in. They score! Nestrashil ties the game at 2.